Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači, zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače anebo z premiérového či archivního vysílání na kanále YouTube. Zdravím vás všechny, jsem rád, že jste si mě opět naladili, že jste si naladili Svobodný vysílač a doufáme, že dnešní program vás trošku upoutá, protože se jedná přece jenom o cestování, nejedná se o žádnou politiku, ale politiky je více než dost, takže si trošku zacestujeme a zacestujeme si do Kazachstánu, jak ostatně vidíte v našem programu. Když se totiž řekne Kazachstán, většina lidí nemá jasnou představu, s čím si tuto zemi spojit. Někdo si vzpomene na kosmodrom Bajkonur, jiný si představí stepy a téměř každý se myslí, že je to kdesi v Rusku. Středoasijský Kazachstán je bývalou součástí Sovětského svazu, která získala svou vlastní nezávislost v roce 1991, avšak s nynějším Ruskem má stále velmi blízké vztahy. Ačkoliv je Kazachstán jednou z největších zemí světa, žije tu pouhých 17 milionů obyvatel. Ti se soustředí do několika velkých měst a proto je velká část území státu zcela liduprázdná. Kazachstán je tak státem s nejřidším zalidněním na světě. Má rozlohu zhruba 4/5 Indie, ale pouhá 2% její populace. A právě o Kazachstánu si budeme dnes povídat na Svobodném vysílači s mým dnešním hostem, kterou je Světlana Šumberáková. Světlano, vítejte, hezký večer. Dobrý večer. Světlano, vy vlastně pocházíte původem z Kazachstánu, narodila jste se tam, pochází odtud část vašich příbuzných z vaší rodiny, anebo jak dlouho vlastně žijete v České republice? V České republice jsem asi od roku 91 nebo 92, já přesně si to nepamatuju. Už je to dlouho, je to 30 let zhruba. Ano. Zhruba ano. Mm-hmm. Jak jsi se dostala do České republiky? Byla to složitá, náročná cesta nebo celkem jednoduchá, až řekli bychom nudná záležitost? No, ono vlastně se stalo úplně náhodou, nebo no. Bratr studoval v Moskvě a tam se seznámil s Češkou, s Napajedel. A ona řekla, že bude, odmítla vlastně bydlet s ním v Kazachstánu nebo v Rusku, tenkrát v Sovětském svazu, že oni vlastně se přestěhovali semka do České republiky. A já jsem dojela, párkrát jsme tady byli s rodičama na návštěvě a pak zrovna na přilomu, když v tom Sovětském svazu bývalém začal být takovej chaos, jak bych to pojmenovala, tak já jsem zrovna v té době jela k bratru na návštěvu na měsíc. No a to už jsem nevěděla, že mezi tím oni se na mě domluvili za mýma zády rodiče s bratrem. Mně se budou snažit tady držet co nejdéle. Jo, tak. Takže z toho měsíce najednou byly dva, potom tři, potom bylo tak, a chceš se podívat do Rakouska? Říkám, no tak jasný, to je dlouhá cesta, tak ráda bych se podívala. No šli jsme na konzulát rakouský, mě řekli, ano, v pohodě, vracíte se domů, vyřídíte všechny papíry a pojedete do Rakouska. Říkám, tak nic. Potom ale napadlo, že uděláme mě tady trvalý pobyt a s tím trvalým pobytem bych v podstatě mohla zajet do Rakouska, do Itálie, tady pocestovat po Evropě. Jsem tam. No, došli jsme zase na cizineckou policii, mě řekli v pořádku, začneme vyřizovat papíry, ale vy mezi tím vrátíte se domů, uděláte si tam, vyřídíte si tam všechny papíry a potom můžete dostat tady trvalý pobyt. A jak bylo problematické zařídit si trvalý pobyt v České republice už od roku 1993 v podstatě, protože předtím to byla Federace Československo, potom Česká republika, dělali vám úřady, byrokraté, administrativa, problémy, bylo to složité? No, řekla bych, že ani ne. On to byl spíš problém, že mezi dvěma státy fungovaly jakýsi domluvy a já ten trvalý pobyt jako výsledek dostala jsem těsně předtím, než jsem si chystala už odjet do toho Kazachstánu.
Vzhledem k tomu, že najednou neexistoval Sovětský svaz a najednou neexistovalo Československo. Takže tím pádem já jsem dostala ten trvalý pobyt. Sice jsem jela potom domů, ale už tím, že jsem tady měla ten trvalý pobyt vyřízený. Mm-hmm. A když mapujeme v podstatě vaše třicetileté pobyt v České republice, je tady kazachská komunita, funguje tady kazachská komunita? Scházíte se třeba se svými krajany, nebo tady něco takového nefunguje? Ono tady nefunguje přímo kazašská komunita, ale v Brně působí komunita, jak bych to řekla, ono to není přímo ruské, jako ruské osvětové centrum, nebo jak se nějak to jmenuje. A oni pod svým křídlem jakoby shromáždili spoustu těch lidí, kteří jsou tady. Nemusí to být vyloženě z Ruska, můžou být z Kazachstánu, můžou být z Uzbekistánu, můžou být prostě z republik bývalého Sovětského svazu. A tyto lidi se scházejí. Třeba u nás je tradice slavit, to je taková divná věc, starý nový rok. To se slaví přímo v našem Silvestru, anebo podle pravoslavného kalendáře? To právě jako ten starý nový rok, to je ten pozůstatek z toho starého kalendáře. A v Rusku to je neformálně, nebo v bývalém Sovětském svazu se to neformálně slavilo. A takhle to přinesli tuto tradici i semka. Takže tam vlastně tam se pořádají různě moc těch hrozně moc akcí různých a je to takové zajímavé a hlavně pro mě je to zajímavé. Já sice bydlím v Olomouci teďka, nebo vedle Olomouce, ráda, když mě to vychází časově, tak ráda zajedu tam za těma svýma kamarádama známýma, když se něco slaví, tak usedíme. Mnozí připodobňují přistání letadlem na západě Kazachstánu ve městě Atyrau jako přistání doslova jako na Marsu. Načervenalá pustina, která se rozprostírá kolem celého města. Jaký je vlastně Kazachstán, když ho porovnáte třeba s Českou republikou? Příroda je tam asi značně odlišná, že? Kdybyste měla tyto dvě země porovnat, je to možné? Říkají, že Kazachstán je velikosti jako 4 Francie, takže když to vezmete, jak je to obrovské území, tak tam na severu a na jihu jsou obrovské rozdíly. V čem konkrétně? V Kazachstánu. No, ono takhle na tom severu, to je už je vedle Uralu. Takže já se přiznám, že tam jsem nebyla teda, ale byla jsem třeba, ježiš, to nic, to skleróza, na to zapomenu. Už je vidět, že jste tam dlouho nebyla v Kazachstánu, nebo vy se tam jak často vracíte vlastně na návštěvu za svými příbuznými, jednou za rok? No, já se snažím aspoň jednou za ten rok tam dojet. A snad tam zůstat měsíc, no teďka to kvůli tomu, že měním práci, tak asi to bude menší doba, ale jinak aspoň v tom létě se podívat za rodičama. Když jsme tu zmínili vaší práci, bylo pro vás obtížné se jaksi integrovat v České republice i v rámci vaší profesní pozice, kterou vykonáváte. Bylo složité se zapojit i v rámci jazykové bariéry a tak dále? Určitě. Určitě ze začátku, když to tak vezmu, tak když jsem přijela, tak akorát jsem měla dobrý den a prosím vás. No a děkuju samozřejmě. Takže postupně, než jsem se naučila jazyk a řekla bych, že za začátku jsem dělala uklízečku a já jsem učitelka výtvarky, takže nedalo se nic dělat, nějak se to muselo, člověk musel se nějak na to živobytí vydělávat. Potom bratr mě učil na tom počítači, takže on dělal fotogrametrii, takže já jsem mu pomáhala sem tam dělat mapy. Skrz to jsem si našla jedno zaměstnání, posléze tam to skončilo, takže jsem šla, to byla docela velká firma Geodis v Brně, takže tam jsem dělala bezmála 11 roku. No, ale mezi tím jsem se vzdala a přestěhovala jsem se za manželem posléze, že mu taky skončila práce tak v Brně, takže on si našel práce tady u Olomouce a já jsem se přestěhovala za ním a to zrovna byla ta hospodářská krize a teď jsem seděla bez práce.
Ano, ano. A vy v podstatě se nemůžete vrátit k té své původní profesi učitelky výtvarky a na základních nebo středních školách, na základních školách přece jenom. Tak no to nelze, protože tam přece jenom člověk ty své retorické schopnosti nemusí tak využívat a ten jazyk tam není tak potřeba, jako spíš právě ty výtvarnické umění, tak vy se nemůžete vrátit k této profesi i v rámci České republiky zapojení do škol. Já se obávám, že tady tyto místa, zaprvé, kdybych byla učitelka, já nevím, matematiky a výtvarné umění, tak to by bylo asi lehčí, nebo, ale když jsou učitelka výtvarky a technické kreslení je víceméně už počítačové. Uh-huh. No. Takže a učitelka výtvarky, to se tady moc jako samostatně by se neuplatnilo asi ta profese, a když už někde někdo vyučuje výtvarku, tak ten flex si dobře drží. Takže řekla bych, že pro člověka, který pochází z jiného státu a teďka i z jiného města, tak docela nemožné najít si nějaké podobné zaměstnání. Ano, chápu. Možná se ještě vraťme právě k tomu Kazachstánu. Sledujete bedlivě situaci v Kazachstánu, posloucháte hodně kazachská rádia, webové stránky, jste v kontaktu často s vašimi nejenom příbuznými, kteří v Kazachstánu žijí, ale třeba i vašimi přáteli, sledujete třeba politickou situaci. Jste nějak sepjatá blížeji ke Kazachstánu, nebo spíše inklinujete k té České republice, ten Kazachstán vnímáte pouze co si jako okrajovou záležitost? No, úplně okrajovou záležitost samozřejmě to nevnímám, protože tam mám svoje rodiče, takže o nich mám docela strach, jestli kdyby něco se tam semlelo nebo něco probíhalo. Jinak moc se do té politiky nezapojuju, spíš jo, tam bylo zemětřesení, tak samozřejmě mě zajímalo, jestli všechno je v pořádku, nebo ano, jako když odešel Nazarbájev, tak co se bude dít, ale jinak já bych řekla, že taková ta politika, řekla bych, že Kazachstán je v tomto směru docela klidnej. Teda musím nikdo najít kousek dřeva zaklepat. Až na to zemětřesení, ale řekněme zemětřesení v rámci politiky, tak to je klidné. Ano, ano. No tak zemětřesení tam taky, ono je to tam víceméně běžná záležitost, protože když tu vezmete rodiče, no my jsme bydlili v Almatě, rodiče bydlili v Almaty, uh-huh. To byla Alma-Ata, teďka je to Almaty, a tam zemětřesení takové 2-3 stupně po Richterové škále docela běžné, protože tam je už tam je ten šan. No, pohoří na severu. Ano, ano, takže tam v podstatě to není nic až tak super výjimečného. Když přiletíte do Kazachstánu, postrádáte něco, co vám skutečně chybí, něco, bez čeho si váš život dovedete jenom obtížně představit? Je něco takového, když tam létáte třeba v létě na návštěvu za vašimi rodiči, schází vám něco, chybí vám něco, co třeba tady je v České republice, anebo třeba i naopak? Já bych řekla, že neschází, nechybí, protože co se týče takových věcí běžných, jako co se týče drogerie, prostě nějakých takových běžných věcí, tak to nakoupíte tam v každém obchodě. Více, co se mi tam líbí, že tam nejsou jenom takové ty obrovské obchody, jako tady třeba ty Olympie a já nevím, Teska. Uh-huh. Tam to všechno je, sice pod jiným názvem taky, ale můžete jít do takových velkých obchodů, ale prakticky v každém, na každém sídlišti je síť malinkých soukromých obchodů a tam seženete prakticky všechno, co byste chtěli. Myslíte v rámci potravin? V rámci potravin, jako tam seženete psací potřeby, tam seženete samozřejmě potraviny, drogery, malé řeznictví, prostě hlavně, co se mi tam strašně líbí, že v létě prakticky celé léto se dá koupit zelenina, jahody, maliny, ke konci léta tam jsou skvělé, úplně sladoučké, melony, žluté melony, to, co vás tady tomu říkáte, tykev, tak to, tomu se u nás říká, nebo tak jako dyně. A to jsou ty žluté melony úplně vypěstované na vedle Almaty, úplně skvělé, sladké. To vlastně, i když vyjíždíte za město, tak kolikrát u silnici uvidíte hromady těch melonů,
a žlutých milionů, že tam prodávají, že můžete zastavit auto a koupit přímo tam. Tak to je skvělé. K tomu se možná ještě vrátíme právě k těmto záležitostem, co si koupit a co pořídit, co je možné koupit v Almaty, nebo i v dalších kazachských městech. Můžeme zmínit třeba rozlehlou modrou plochu Kaspického jezera, nebo řeku Ural, která se ve městě Atyrau na západě Kazachstanu vlévá do moře. Ovšem prý řeka stejně tak jako Kaspické jezero vysychá. Je to pravda? No, o tomto já slyším taky jenom z médií. Já jako sama jsem tam nebyla. Samozřejmě, ale... A v kazachských médiích se to neřeší třeba, nebo lidé, že by řešili, že Kaspické jezero vysychá, to ne. Ví se o tom, ale nějak to jako nevšimla jsem si, že lidi mezi sebou by to tak nějak super řešili. Prostě někde tam, na druhém konci, takže s tátou jsem jako děcko třeba k Kaspickému moři jsme říkali, teda to jsme tam jezdívali. Že tata měl tam služební cesty a tak. A tam člověk může jet normálně na koupačku, jako třeba tady do Máchova jezera, jo, v České republice, tak se vykoupat v Kaspickém jezeru, to je možné. To nebyl problém, žádný problém. A čím myslíte, že to je způsobené? Oteplením v dané oblasti nebo stále větším odčerpáváním vody z jezera pro stále náročnější potřeby obyvatel v těch okolních městech, které vlastně čerpají z toho Kaspického jezera? Čím to může být způsobené? No, já bych řekla, že to obojí. Obojí. Teďka vidíte sami, jak se mění počasí tady v České republice a tady je taky sucho. Takže v podstatě to je po celé zemi, si myslím, že jak faktor vlastně toho počasí, tak aj to, že ty vody používají se všude možně a vůbec se neublíží na to, že zásoby nejsou nevyčerpatelné. Jaká je životní úroveň Kazachů? Protože třeba zmíněné město Atyrau je prý považované za jedno z nejchudších měst v celé zemi. Jak vypadají samotná města nejen Atyrau, ale třeba i Almáty a další? Vzbuzují z člověku dojem chudoby, anebo dochází k modernizacím budov a mnoha investicím do infrastruktury, modernizaci těch měst, různých bulvárů, ulic? Jak to vlastně vypadá město, když člověk přijede do Almáty třeba? Já bych řekla, že co se týče v středu města, tak ano, je to krásné tam, jako když jedete po těch ulicích, je to pěkné tam, hodně se pěstují růže, jo, prostě je to celé v květinách, docela zelené. Ty okraje města, ty mikrorajony, tam bych řekla, že je to o něco horší. Není to tak jako na očích. Uh-huh. Že by vyloženě chudoba ne, ale prostě co se týče estetického dojmu, tak mohlo by to být lepší. Jako, často člověk narazí na nějaké hromady odpadků, protože prostě... To je asi všude stejné. Vy na to máte právě cit, protože jste vyučovala výtvarku, takže na tyto designové, řekněme, nebo i vizuální věci máte zvýšený cit, takže to můžete lépe popsat a zprostředkovat nám plasticky. To je, řekla byste, stejné jako Praha třeba. No, stylové to se dost liší, takže úplně tak bych to neřekla. Vím, že ta Kalmata má kolem těch 2 milionů obyvatel a tam nejsou až takové jako tolik těch starých budov, protože Almata je poměrně nové město. Ono vzniklo to tím způsobem, že kdysi to bylo jenom kazašské nějaké to soustředění, kde byly tržiště a tak dále, že jako kazaši mezi sebou vyměňovali nějaké svoje zboží, nebo jak bych to řekla. Ale časem na tomto místě vznikla pevnost Věrný, protože nevím, to, co já znám, jako tu historii, jako teďka možná, že to je předělané. No, ze školy, jak se. Jo, to je dost možné, že jako to všecko, jak se změnila vláda, tak se to kvalo. Rozumím. Slyšela já, že to pevnost Věrný měla vlastně bránit před Čínou Kazachstánu, jako ty stepy Kazachstánu a Kazachy měla před Čínou. A tam už potom vznikla ta Almata, ale vůbec nejsou tam nějaký tam 300 let staré budovy, to vůbec neexistuje. V Almaty je díky horám v okolí o cosi vlhčeji než na severu země a dokonce se kolem města vyskytují jablečné sady, podle kterých se město vlastně jmenuje Almaty, město s jablky, že? Je to podle jablek, že? Ten název toho města. Alma je jablko a ta otec.
Almaty prý prochází bouřlivým rozvojem, v centru je možné spatřit drahá auta, která bychom nezahlédli ani v lecjaké metropoli na západě Evropy. Je tu výrazný rozdíl mezi takovou tou středostavovskou střední třídou a běžnými pracujícími skupinami obyvatel? Jsou tu kontrastní sociální rozdíly třeba? No, řekla bych, že tam je dost kontrast, ale neviděla bych to tak, že jako ti chudí lidi úplně, jako že bych viděla tam bídu vyloženě. Jo, ta nižší třída v podstatě uživí se. A co třeba sociální záležitosti, co se týče zdravotního a sociálního pojištění? Hradí to stát, anebo je to tam v podstatě ponecháno na tom, jak se člověk sám o sebe postará? No, je tam, teď jsem se dívala, že začali zavádět změny, jinak medicína byla neplacená, jakože lidi jakoby, že to neplatili, ale mohli jít do organizace, jako do poliklinik, které zase platili. Jo. Takže člověk mohl vybrat, jestli do té to, co hradí stát, anebo si to uhradit sám, no, říká se jako podle toho, jak chcete mít výsledek. A teďka jsem vlastně jsem se dívala, že oni zavádí taky pojištění. Světlana Šumberáková původem z Kazachstánu, která už bezmála 30 let žije v České republice, je naším hostem na Svobodném vysílači, provází nás dnešní večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Světlana Šumberáková původem z Kazachstánu, která už bezmála nebo necelých 30 let žije v České republice, nás provází dnešní večer, je naším hostem u nás na Svobodném vysílači, ze kterého vás zdraví Vítek. Jak to bydlí samotní lidé v Kazachstánu? Lidé v panelácích nebo jenom v několikopatrových budovách? Jaké je to bydlení? Jaké formy bydlení tu existují? Samozřejmě tam jsou i paneláky. Paneláky jsou některé staré, některé už nové, moderní. Samozřejmě tam jsou i rodinné domy a pak je to ty elitní komplexy, kde už je to za plotem a tam vlastně tak nebudí, takže tam bydlí ti nejbohatší, bych řekl. Uh-huh. A standardní bydlení je v panelácích přece jenom? Standardní bydlení je to v panelácích, ale už zase povídají o tom, že ti supermoderní paneláky, že do toho radši moc nechodit, protože říká je zase, to moc není počítané s zemětřesením. Aha. Takže že tam to roste jako houby po dešti, ale nevím, jako co se týče kvality. Že možná... To musí taky dimenzovat právě na to zemětřesení. No, přesně tak, to znamená, že komfort na úkor, řekněme, robustnosti té stavby. Jaké bývá běžné vybavení v domácnosti? Poskytuje výrazný komfort, nebo se to ještě musí stále mnoho dohánět? Samozřejmě se to liší od sociálního postavení té dané rodiny, ale také průměrně. No tak já bych řekla, že průměrně je to stejný. Je to stejný jako tady. Akorát, že ono v těch starých panelákách třeba byly malinké kuchyně a do té kuchyně se toho moc nevešlo. Ano. Tam je opravdu tak na pár kroků, že když rodina sedí u stolu, tak můžou nevstávat, aby si něco podali. Ale zase je to pohodlný, že člověk nemusí stávat právě, aby si něco podal k té lince, protože se může jenom natáhnout a už to tam hned má. A na úklid je to výborné. A to je pravda, to je pravda. Ten úklid, jak je to vůbec třeba s nějakými prostředky, protože tady vidíme třeba v supermarketech, hypermarketech, že tu máme mnoho prostředků na kuchyň, na toaletu, já nevím, na obývák, jsou tu různé popsané prostředky, na co přesně bychom měli ten daný prostředek, čistící prostředek využít, na co se to hodí a tak dále. Je v Kazachstánu také taková široká paleta různých čistících prostředků, když jsme tady u toho úklidu? Ano, samozřejmě, je tam obrovská paleta, ještě k tomu se přidává aj výrobky kazašské, ruské, což tady není. Takže řekla, že tam jak evropské, tak místní. Hmm. Ty ruské čistící výrobky, to je asi docela výhodné s nimi uklízet, protože to musí být asi na věčné časy. Takže uklidit jednou stačí a je to na věčné časy. Když se porovnáme ty byty, tak ty byty nebývají stejné, ale každý si svou domácnost vylepšuje podle svých možností a výsledek je takový, že každý má jiná okna, dřevěná, plastová, různé velikosti oken, různé dělení těch oken a tak dále. Prostě ty byty nejsou stejné. No, řekla bych, že ano, když člověk jde tím mikrorajonem, tak jak říkáte, každý pes je jiná ves. To je prostě tak, že někdo tam přidělává, vůbec tam nepotřebuje na to nějaký stavební povolení a si přidělá
z balkónu udělá si další pokojíček, nebo protože tam je docela, co se týče místa, tak to místo je, že každý měl za oknem nějaký ještě kousek zahrady, které není jakoby vyloženě zahrada, ale je tam prostor, kam může pokračovat jako že vysune, povysune trošku svůj byt. No samozřejmě se to týká těch přízemních bytů. Jinak ty balkony každý udělal jeden dřevěný, jeden plechový. No vypadá to hrozně, beře. Ale tak lidé jsou tam kreativní a mohou si v podstatě ten svůj byt vyšperkovat tak podle svého umu a podle toho, co dokáží a co udělají, co seženou, jaký materiál a tak dále. No tak, tak, ale což je výhoda toho, že tam je dost stromů a ty stromy dost vysoké, takže v létě, když na těch stromech jsou listy, tak to není vidět kvůli listí a v zimě, když tam napadá sníh, tak to nevidět za tím sněhem. Takže takové přírodní zatemňovadlo, ale kazašské byty jsou zhruba stejné velikosti třeba jako standardně jedna jedničky nebo dva jedničky, nebo jak tam jsou uspořádané vůbec byty? No v těch nových panelácích tam už je to jsou větší byty, ale ty staré byty, tak ve smyslu to byla malá kuchyňka a jeden, dva nebo tři pokoje. Ve smyslu víc než tři až tak moc nějakou. Asi zřejmě centrální vytápění, že? Ano, vytápění je centralizované, takže to někde kotel. A bývají třeba v přízemí těch panelových domů nějaké obchody, taky takové ty staré 90-kové časy u nás, kdy v mnoha panelácích byly přestavěné bývalé kočárkárny na různé večerky, kadeřnictví a tak dále. Je to taky v Kazachstánu třeba, když jste zmínila, že v těch sídlištích je mnoho obchodů? To je přímo v tom paneláku, co rodiče bydlí, takže tam je udělali si jedno bytu obchůdek. Jaké jsou třeba nájmy? Bydlí lidé raději ve svém anebo v podnájmu? Jaké jsou nejrozšířené formy bydlení Kazachů? Raději ve svém, samozřejmě. Raději ve svém. Svém v podnájmu. A mohu si to dovolit? Když nic jiného nezbývá, ale jinak bych řekla, že co se týče bydlení, tak je to dost levné. V porovnání s Českou republikou, kdy tu máme 31-32 metrů, jedna jedničku v Praze za 2,5 milionu korun zhruba. V přepočtu na Kazachstán jsou ty byty o dost levnější, než tomu jsme svědky právě v České republice. No já nevím, jako nemůžu porovnat s Prahou, ale já bych řekla jako takhle, když chcete tam přijet, tam třeba loni byla tchyně s kamarádkou a oni si přes Booking.com teda pronajmuli byt a myslím platili nějaké 300 za dvoupokojač na noc. 300 korun přepočtu. 300 korun za dvoupokojač za noc. Jo, za noc, aha. To znamená 9000 zhruba 30 dní. To je takové standardní, řekněme. Ale no, teď nevím, jestli myslím, že každá platila. Nevím, teď to nebudu kecat, ale já jsem mluvila o tom, že co se týče samotného užívání jakoby inkasot, čemu to tady říkáme, jo? Že tady my platíme za vodu, plyn jako peníze o hodně vyšší, když bych tak řekla, rodiče tam platí pakata. To jsem se chtěl právě zeptat a navázat na to, co ceny za energie, elektřina, plyn, voda. Je to drahé hodně v Kazachstánu v poměru tedy k tomu, co si mohou reálně vydělat mzdy, platy? Právě, že vůbec ne. Že oni za plyn platí třeba jenom paušál. Jo? Že když to tak vezmu, tak koruna k tenge, myslím, 1:16 nějak. Ano. Jo. A když vezmu no za vlastně za plyn oni platí nějakých 600 tenge za měsíc. Což prostě, když rozdělíme to 16, tak to je pakatel. No to je pakatel, to je pravda. Jo, když vezmu, že celkově za byt oni platí kolik? No 12 až 18 tisíc podle spotřeby a podle toho, že oni platí totiž každý měsíc, oni vypočítávají. Ano. Takže když zaplatí 18 tisíc v zimě, 18 tisíc tenge, tak to vychází tisíc, teďka spočítám to, no 1125 tenge korun
celkově za užívání bytu v měsíci. Celkově, za tak, a ještě o tom... V tom je i internet. O tom bychom si mohli opravdu nechat jenom zdát. Kvalita internetu, je tam rychlý internet? Řekl bych, že jo, rodiče si pořídili a nemají jako s tím problém. Pojďme od těch bytů lehce poodstoupit. Jaká je doprava? Autobusy, tramvaje? No, jezdí tam, neřekla bych, že nejmodernější autobusy. Ale jinak je tam autobusy, tramvaje, trolejbusy, jezdí to docela dobře. Cena taky, řekla bych, že v přepočtu 5 korun. A jsou třeba jízdní řády dodržované co nejpřesněji, nebo jsou spíš orientační a nikdo se podle nich příliš neřídí? Spíš orientační všecko. A zácpy jsou tam třeba velké dopravní zácpy kolony, zejména v ranní a večerní nebo podvečerní odpolední, pozdní odpolední špičce? Ano, to může být. Kolony tam jsou ráno, ale oni nechodí do práce tak brzo, jako se chodí tady v Evropě, oni spíš chodí tak na tu půl devátou, devátou, takže kolem tohoto času jsou kolony a potom vrátí se kolem té šesté a to jsou kolonky. Takže velkoměstská klasika, téměř jako v každé větší metropoli. Co třeba strava? Jaké si lidé většinou připravují pokrmy? Je kazašská gastronomie pro vás inspirativní i třeba tady v České republice? Ano, teďka jsem měla zrovna návštěvu z Rakouska při buzenstvu takých a dělala jsem jim čebureky, to je vlastně maso v těstě a no, zmizelo to velmi rychle. Tak to je nejlepší kompenzace za tu veškerou námahu. Člověk se s tím dělá celé dopoledne a potom to zmizí během čtvrt hodiny nebo 20 minut. Tak to může být každý kuchař rád, že je to opravdu těm lidem chutná. Ale jídla jako kazy, bešbarmak, šuret nebo manty, z čeho se skládají tyto pokrmy? No, bešbarmak to je beš neboli bez, to je pět překladů. Jo, takže jí se to za prvé rukama, a za druhé to tam říká, že správně bešbarmák by měl mít pět druhů masa. Jinak, a to se dodržuje? No ne, vždycky to víte, že ne, ale jako snaží se a hlavně tam je docela často používané skopové maso. A umí ho upravit, umí ho udělat tak, že prostě tady mě řeknou lidi skopové smrti. Říkám, ne, vůbec ne. Když ho umíte upravit, udělat, tak vůbec to skopové nesmrt. No, v rámci toho skopového masa, to je pravda, nejčastěji se to vyskytuje, skopové maso, ale když prý chceme, tak nám v restauraci přinesou pokrm z koňského nebo i velbloudího masa. Pochutnala jste si na něčem takovém? No, dělá se to kazy, jak jste zmínil, z toho koňského masa. Aha. Já nejsem příznivec z těch koňského masa. Jako, koně vám nechutnají. Není to špatný, ale prostě já spíš to morálního hlediska nějak. Co třeba fast foody, ale kazachské, ne McDonald's nebo KFC, ale prodávají se tu prý na každém rohu šašliky, jsou chutné, jsou dobré a hygienicky hlavně nezávadné, jaksi. Jsou vynikající, ano, já bych řekla, že žádný problém jsem s tím neměla. Šašlíky jsou vynikající, fast foody, prodávají se i ty čebureky, no, do toho už bych nešla, protože tomhle to je maso, nevím, jaký tam. Rozumím, ano. Prodávají se třeba, a viděla jsem obrovské takové kotle s rizotem, ale rizota tam se říká plov a musí to být vyloženě taky ze skopového masa, má to svoji recepturu, vyloženě to není to risotto české. Je to ze skopového masa, rýže, mrkev, cibule a svoje nějaké koření. Je to velice dobré taky. A šašlíky se skládají z čeho konkrétně? Kromě masa, je tam cibule, paprika, rajče? No, správně naložit šašlík na té vlastně na té špejli dostanete už maso a mezi tím je to prokladané tím tukem. Ale ve směs je to zase skopové maso. Můžete požádat o to, že vám donesou jako z jiného maso šašlík, může být kuřecí, ale jinak je to spíš skopové, ale marinuje se to maso v nějakých těch cibule, rajče, nějakých paprika,
říkají, že někdy jako na to změkčení se tam dává i kiwi, ale to už jako spíš takové různorodé šašlíky, každý podle svého receptu. To je jak na několik receptů a každý bude dobrý. V Kazachstánu se vyrábí i několik desítek druhů piv. Ochutnala jste nějaká piva? Chutnají vám kazachská piva? No já mám radši víno, ale piva taky nejsou špatné. Dokonce jsem se dívala, že tam v některých restauracích píšou, že mají tam českého sladka. A v mikrorajonech jsem se dívala, že jsme šli s kamarádkama do restaurace, která se jmenovala Stará Pražečka. A bylo dobré jídlo, které jste si tam objednali. Ano, no tak akurát, že tam bylo, jako říká je taky, že český sladek, takže pivo, ale jinak jídlo bylo normálně běžné, jak kazařské. Nebo... Když si to bavíme o těch potravinách, co kvalitativně, jsou tu suroviny v Kazachstánu poctivější než tady u nás v Evropě, chutnější ovoce, zelenina, sýry, vejce, maso, když to porovnáte kvalitativně s dodávanými potravinami v České republice nebo respektive v Evropě, prosycené různými éčky, dochucovadly, stabilizátory a zvýrazňovačemi chutě a tak dále. Kdybyste měla porovnat potraviny v Kazachstánu, jsou odlišné hodně? Já bych řekla, že v těch velkých obchodách nejsou. Že to je v podstatě to stejné a je to zhoršené tím, že když tady v Evropské unii jsou povinni napsat, čeho tam kolik je, tam to nejsou povinni jako uvádět, ale zase je tam ta různorodost, že dá se to koupit u soukromníka, že ten soukromý sektor je tam poměrně velký a dá se koupit potraviny, co se vyrobili ne v těch velkých nějakých továrnách, nebo jo, co prošlo tím nějakým. Ano. Ale dá se koupit prostě domácí vajíčka, domácí mlíko, takže v tomto směru je to lepší, že člověk může si vybrat. V Almáty třeba najdeme tržiště zvaný Zelený bazar, kde lze najít všechno možné, potraviny, stánky s ovocem a zeleninou, vedle sušené zemědělské výrobky, o kousek dál zase trhovci prodávající průmyslové zboží. Byla jste tam, vyplatí se tam jít, nebo díky proslulosti a prestiži toho bazaru je to tržiště příliš drahé a nevyplatí se tam pro běžného člověka chodit? Vyplatí se. Každopádně ty bazary se vyplatí. Už dokonce, jak mě říkala tchyně, my tady projdeme jednu řadu a všude nám dají něco ochutnat, takže jsme na konci řady najezeni. Ale jinak já bych řekla, že protože Almata je poměrně velká, takže já, když jezdím k rodičům, tak já jsem na druhém konci od toho Zeleného bazáru, já jsem vedle tržnice Sary Arka a tam je to svůj zase ne tak velký, ale dá se prostě tam vybrat taky něco. Takže rozhodně na bazar ano, rozhodně je tam obrovský výběr, můžete porovnat i kvalitu, i cenu a vybrat si to nejlepší a říkám, co se týče ovoce, zeleniny, to je jednoznačně ano. Rybu tam můžete koupit, čerstvou, vybrat si, nechat si vykuchat, nebo no, radši možná, když to necháváte si vykuchat, tak je lepší u toho být, aby vám jako nezmizelo z té ryby víc, než byste chtěli. To je pravda. A smlouvá se tady třeba na tržišti na bazaru? Využíváte tu možnost, anebo se tady nesmlouvá v Kazachstánu? Není to tak běžné, jako třeba v Uzbekistánu, tam byste museli smlouvat o 106, ale v Kazachstánu dá se o něco zhodit cenu na tom bazaru, ano. Světlana Šumberáková, původem z Kazachstánu, která už bezmála 30 let žije v České republice, zůstává naším hostem a provází nás dnešním večerním vysíláním na Svobodném vysílači. Vítek vás zdraví od mikrofonu, po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Naším hostem stále zůstává na Svobodném vysílači Světlana Šumberáková, původem z Kazachstánu, která už necelých 30 let žije v České republice. Jaká je úroveň byrokracie v Kazachstánu? Pro vás jsou úředníci pomalí, panuje tu organizační chaos, musí se člověk obrnit velkou porcí trpělivosti. No. Pokud něco vyřizujete na úřadech, ovšem. Až tak, já jsem s těma úřady jsem se nesetkala, ale vím, že když matka potřebovala, protože jim se nelíbí právě ty hromady odpadku skladované před víceméně ve dvorku, kde hrají aj děti, tak mamka snažila to nějak jako tomu zabránit a nějak to z úřady
vyřídit a no nešlo to, to teďka nějak něco s tím začali dělat, ale myslím si, že to taky nepůjde. A tam standardně funguje něco jako odvoz komunálního odpadu, či ano. Tak něco podobného, jezdí tam popeláře? Ano, jezdí tam popeláře, to ano, ale říkám, mají co dohánět teda. Jasně. Vy máte stále kazachské občanství, takže při návštěvě Kazachstánu nepotřebujete vízum nebo něco takového. Jak je to vlastně s vámi? Můžete mít české i kazachské občanství dohromady? Ne, nemůžete. Já mám české občanství. Já už mám české občanství do Kazachstánu, ale vízum nepotřebujete, pokud jedete tam do 30 dnů jako turist. Ano, ano. Jaké jsou v Kazachstánu klimatické podmínky? Prý stejně horká léta a třeskutě mrazivé zimy, je to tak? Vy tam jezdíte v létě právě proto, abyste tam tu zimu nemusela zažít. No ne, spíš proto, že syn má prázdniny, že takže v létě se tam dá dostat na různá místa. My rádi tam chodíme, jezdíme na hory se stanama. Nebo jezdíme třeba, tam je kousek od Telmaty nádherný kanion Čarin. Tam jako stálo by za to se podívat rozhodně. No my říkáme kousek, pro vás je to 200 kilometrů, ale pro nás je to kousek. To je kousek z Prahy do Brna v podstatě. No, tak nějak, ale tam jezdí klimatizované autobusy, takže dá se koupit si zájezd, dá se, anebo takhle, že třeba můj kamarád ten soukromě vozí turisty, takže pro nás udělal zájezd, třeba na dvě noci jsme cestovali plato asi, což vidíte nádherně, planinu, kde jsou sem tam jurty, pasou se tam ty ovce, krávy, koně, že to potom projíždíte tou divočinou. Ti Kazáši jsou velmi vstřícní, velmi pohostinní. Tam koupíte to kobylí mlíko, kumis přímo tam čerstvý, taky skvělý. Akorát s tím kumisem jenom jedno upozornění, že možná, že člověk, který na to není zvyklý a chce ještě další den někam pokračovat, tak by ten kumis asi neměl pít, protože od toho západu nemusí se vzdálit. Jasně, může to mít rychlejší průběh, než je standardní. No, tak nějak, ano. Vy si tam děláte piknik, táborák standardně, to je v pohodě, všechno v pořádku, tak to tam probíhá prostě. To prostě musíte spočítat si, jako, co budete snídat, obědvat, večeřet a podle toho nakoupit. Pokud jedete autem, samozřejmě to není až tak velký problém, to prostě si připravíte, nakoupíte, rozepíšete, co budete jíst, co všechno potřebujete a do auta se to dá naložit. Pokud ovšem jdete na dva dny na hory, tak samozřejmě tam už ten vypočet poněkud složitější, protože to podtáhnete všecko na zádech. A když k tomu ještě přibalíte ty teplé věci, protože v Almatě dole může být klidně 35 až 40 stupňů, ale když budete na horách, tak jak jsme tam šli na ledovec jedno léto s dvěma přispaníma, takže my jsme se ráno probudili a viděli jsme, že ten potuček, ze kterého jsme se umývali, tak zmrzl jako led. Takže musíte počítat s tím, že na horách potřebujete teplé oblečení, potřebujete jídlo, takže ten vypočet toho, co budete jíst, samozřejmě, že tam melon nepotáhnete. Jo? To je samozřejmě. Když se tu bavíme právě o tom počasí, o velkých horkách v létě a zase naopak o třiskutých zimách, chladnu a mrazu hlavně v zimě, jak se tam lidé pohybují venku v takto mrazivých teplotách až minus 40 stupňů, nosí nějaké, já nevím, kus hadru přes ústa nebo nějakou roušku, aby tam nemuseli vdechovat tak mrazivý vzduch, protože to si tady nikdo nedokáže celkem představit, když je tu 10 stupňů pod nulou, tak lidé už říkají, jaká je tu zima, tam je minus 40 klidně i. Jak to lidé zvládají tam vůbec? No, jako v Almatě já jsem minus 40, myslím, že ani nezažila, ale jinak na severu Kazachstánu, myslím, že tam děti do školy v takový dny nechodí, že zůstávají doma a jinak samozřejmě snaží se vylézt na nejkratší dobu a ve směs vybavení, jsou vybaveni kožichama, tam je to potřeba, prostě to není jakoby moderní, ale prostě je to nucené. Jasně. Takže šály, zakryt si obličej a...
Co třeba automobily? Nezamrzají nádrže třeba s palivem nebo nepraskají potrubí s vodou? Co to na to připravení? Nevím, říkám, já nevím, jak je to s tím severem Kazachstánu, já mohu mluvit akorát o té Almatě, ale nevšimla jsem si, že by tam nějak jako někomu zamrzali auta. Je pravda, že jako minus 40 to tam taky není. Tak ono i 30, anebo i 25, ono je to docela i dost. Minus 25, ano, minus 25 to bývalo. Ale auta v dnešní době jsou trochu jinak stavené a další věc, že ti lidi, co tam žijou, tak kupují si auta, které ten mraz vydrží. Tam jsou, spíše jezdí se tam tereňákama, protože a je tak, že vyjet na hory, protože vemte to tak, že hory jsou vidět Almaty a že vyjedete na hory během půl hodiny jste tam. Takže nějaký slabší auto kupovat to nemá cenu, protože tam jsou kolem sama divočina. Ano, velká převýšení. Pojďme se podívat na politickou situaci v Kazachstánu. Jaká politická situace tam vlastně je? Protože mnozí považují prezidenta Nazarbájeva za totalitářského diktátora. Jak se to odráží v běžném životě lidí? Nazarbájev, vy jste se zmínila a já přesný přehled o politické situaci v Kazachstánu nemám. Nazarbájev tam ještě vládne, anebo už tam byl vyměněn za někoho jiného? Ne, Nazarbájev nevládne, Nazarbájev odstoupil sám a přidal vládu, myslím, Tokajov, ten je teď prezidentem. A to bylo jenom tak, anebo z nějakého důvodu odstoupil? Přece jenom takový člověk, který vládne tak dlouho, tak jenom tak neodstoupí. No, on prostě tak, jak to já jsem slyšela, tak odstoupil jenom tak, protože už má léta. A toho nastává nového pana prezidenta, myslím, že jako víceméně s ním to tak nějak jako jeho vychoval podle toho, jak... Takže má jeho školu. Já bych řekla, že zatím ano, já doufám, že nevím, jak co se týče té totalitarity, ale tam tím, že to je strašně namíchané národnosti v tom Kazachstánu, když to tak vezmeme. Opravdu, za mě to bylo strašně namíchané, teďka jako něco se z toho změnilo, samozřejmě Rusové odjeli spíš do Ruska, jako víc tam je Kazachů, ale stejně není tam takové nepokoje jako třeba někde na Kavkazu. A jaké národnosti vlastně žijí v Kazachstánu, kromě samotných Kazachů i sousední země, to znamená Kyrgyzstán, Uzbekistán i asi čínská populace je tam asi zastoupena v nějaké určité míře. Jaké národnosti tam vlastně jsou? No, co já jsem tam ještě studovala, tak jsem měla kamarádka, jedna byla Němka, jedna byla Ukrajinka, jedna byla zprávě ta čínská odvětví nějaké čínské, jakoby Dunganka se tomu říkala. Potom jsem měla Tatárku, Uzbečku, takže... Tak to je hodně navýchané tedy. Jsou tam Ujgurové, jsou tam, byli tam kdysi za Stalina seslané Čečenci, jo, takže ti tam jsou aj teďka, víceméně přibývají. Arména jsme měli ve škole, takže všeho chuť. V Kazachstánu se nacházejí obří zásoby ropy, ze kterých těží třeba americký Chevron, ke kterému je kazachská vláda velmi vstřícná. Možná právě proto na oplátku Američané přivídají oči nad politickými praktikami v zemi. Je to tak, anebo se v této otázce něco změnilo v rámci ropy a nerostného bohatství, vlastně, ze kterého Kazachstán, samotný Kazachstán má méně než právě zahraniční země, která těží ty obří zásoby ropy? No, já se přiznám, že v této otázce bych tápal. To nebudu vám nalhávat nic, jako zatím nic, že by tam jako diktovala něco vyloženě Amerika, jsem si nevšimla. Když přijedete do Kazachstánu v létě, jak vás Kazaši přijímají? Už jako na půl cizinku, jak k vám přistupují? Tak ti, kteří mě znají, tak to je jasné, tam jako není co řešit, ale ti, co mě neznají, tak jako je to zajímavé, to zvláštní, obzvlášť když tam jedu se synem, který mluví rusky, ale jsem tam pro něho proleze české slovičko. Takže jako, ale vždycky to říkám jenom přátelsky, není to žádné, že co tady děláš.
a vnímají Kazaši cizince jako ty bohaté, ze kterých se snaží získat co nejvíce peněz a neuvědomují si, že i cizinec může mít přibližně stejně peněz jako oni. Jak vlastně oni vnímají cizince? No, víceméně zatím ještě cizinec je vnímaný tak, že jako je bohatší a že z něho můžou něco mít, ale řekla bych, že ta střední třída není na tom špatně s penězama a když jezdí docela často a jsem do Evropy, i když oni teda spíš ta Itálie a to moře, ale vidí sami, jaká je úroveň a zjišťují, že na tom vůbec nejsou špatně. My jsme se tu bavili o hlavním městě Almáty, ale prezident Nazarbájev ještě když tedy vládl, přesunul hlavní město do Astany, kam se přestěhovaly i většina státních institucí a úřadů. Je to tak vlastně? Teď tam jsou dvě hlavní města tedy, nebo jedno hlavní město a to Almáty vlastně hlavním městem už není. Almáty hlavním městem už není, ale stejně tam jsou nějaké ty úřady, instituce a říkají, že je to neoficiálně jižní hlavní město. Aha, takže v podstatě jsou tam dvě hlavní města, jižní a severní, nebo bychom to druhé mohli nazývat, ale v podstatě ten status hlavního města má Almáty stále, i když Ne, to je neoficiálně, to je tak jako, prostě říká se to. Neformálně, ano. Úředníci se museli buď přestěhovat do Astany, anebo na víkendy jezdí domů do Almáty zpět, ale prý ty silnice mezi městy nejsou takovému přejíždění příliš přizpůsobené. Jaká je vlastně kvalita vozovek mezi jednotlivými městy? Jsou udržované? No, některé jsou udržované, některé by chtěli ještě doladit, ale ve smyslu jako tam spíš se cestuje letadlem. To je poměrně asi finančně náročnější druh cestování, že? No, letadlo nebo ještě varianta vlak. Železnice jsou tam komfortní, co se týče pohodlnosti cestování. Nevím, já jsem poslední dobou jsem tam jaksi neměla to důvod cestovat železnici. Ono, vám to je tak, že to jsou obrovské prostory a autem někde v poušti se pohybovat dva dny, asi taky by se nedalo. To je pravda. Kazachstán je muslimská země, ovšem díky soužití s Rusy je tu velký počet pravoslavných křesťanů. Najdeme tady mešity i kostely. Doplňují se obě náboženství komplementárně, nebo to vznikají určitá pnutí, rivalizace nebo dokonce animozity? Jak spolu žijí vedle sebe tyto dvě náboženství? Já bych řekla, že taky v tomto směru je to velmi tolerantní. Každý bere, že ano, protože je to tam strašně namíchané právě, takže každý bere, že ano, ty máš toto náboženství a podle něho se chováš a je to v pořádku. Je pravda, že Nazarbájev, myslím, nějakým tím ukázem zakázal zakrývat obličeje, že no, zakázal by jakoby nosit různé ty habity, jak, ale stejně v šátkách chodí, vidím docela často, že chodí jakoby ty muslimské ženy jako takhle nějak oblečené, ale bereme to tak, jako je to v pořádku, je to jejich právo, je to jejich náhled na ten způsob života a někdo neleze nikomu jinému do duše, že teďka musíš změnit to náboženství. A můžu podotknout, že předloni tam byla moje neterinka, ona si vzala rakušáka a on, když byl v té Almatě, on říkal, že jemu Vídeň připadá víc muslimská než ta Almata. No, to jsme tedy velmi rádi, no, tady. To je ohledně náboženské otázky. My jsme se bavili a částečně jsme se i dotkli cestování. Kam se dá cestovat, pokud jste se rozhodla někam dopravit? Jsou tu asi četná i lyžařská centra kvůli vysokým horám. Nejvyšší hora v Kazachstánu je tuším 7400 metrů nad mořem. Co jsem se dočetl, tady ta lyžařská centra tam jsou asi velmi populární. Že? No, ta hora, možná, že mluvíte o tom Chamtengri. Ano, ale to je na hranici víceméně 300, takže tam o to se debatuje, komu patří. Jestli je to kazašská, nebo čínská, nebo ještě. Ale jinak lyžařská střediska přímo u Almaty, to je, říkám, za půl hodinky jste tam, to je Čimbulak, nebo u kazašky oni říkají Šimbulak. To je docela moderní středisko. Jednou jsem tam dojela v zimě, teda, tak jsme si tam zaližovali. Jsou tam kabinkové lanovky,
jsou tam nádherné, krásné výhledy na ty hory kolem. Potom je tam Almatao, no byl projekt, že se to nějak ještě pospojuje několik těch středisek, nevím jak v tom, jako jsou daleko a jestli to v myšlenku prostě nechali být. Jinak opravdu tam spíš to, co neuvidíte tady v Evropě. Tam je divočina, do které můžete cestovat. Jo? Tam je spousta možností podívat se, říkám, jak Čarenský kanion, za ním je hliněný kanion, vedle Almaty, no nějaký, zase říkám vedle, no tak 100 kilometrů. Toho je jezero Kapčegaj, kde se dá koupit nějaký ten zájezd na pár dní k vodě. Samozřejmě není to jakoby, jo, tak jak to tady jedete do Itálie nebo do Chorvatska. Ale... To je asi velmi populární mezi obyvateli Astany, že v létě ve velkém počtu právě odjíždějí, že, do těch různých kanionů a do jezer v okolí Almaty. To je asi velmi populární mezi obyvateli. No, populární víceméně to, že oni, když jet na dva dny, tak ano, ale když mají týden volno, tak jedou třeba spíš do té, k moři někam, někam do Evropy, nebo spíš tam jako do té. Pohoří Tianšan se nachází u hranice s Kyrgyzstánem a Čínou, ale traduje se prý, že v těchto mocných velehorách žije zdejší varianta sněžného muže, kterého zdejší domorodci nazývají Ksigík. Spatřila jste ho? Ne, ani nevím, že se to jmenuje Ksigík. U nás my jsme tomu taky říkali děti. Hráli jste si na sněžného muže, jo? Ale sněžného muže se mě spatřila. Spatřila jsem občas tady, tam na nás koukal z nějaké skále ten kozorožec, archar se tomu říká. Jinak divoká zvířata tam jsou na těch horách. Jsem tam nějaký medvědi, vlci. A jedno bratr vykladal, že oni šli takhle se stanama, což u nás je dost populární jako stanovaní, tak šli kam si, jako šli nahoru se stanama a bylo to tak nějak začátkem podzimu, takže v noci jim nasněžilo a kolem stanu viděli stopy toho sněžného levcharta, toho irbisa. No vidíte to, tak... ale nebezpečné pro lidi, kteří cestují tou netknutou přírodou divočinou, tak to není vzhledem k těm divokým zvířatům, která se tam pohybují. No... Divoká zvířata se tam pohybují sice, ale oni mají kam utéct před tím člověkem. Ono v Tatrách ty zvířata nemají kolikrát tu možnost. Ano. Když to Tatram, bratr říkal, že to jsou kapesné hory, když to jako ty Tian Shan, tam jsou obrovské prostory. Tam by to průvodce by bylo lepší vůbec se nepohybovat, jo, že někdo mě tam říkal, no já jsem se podíval přes Google na ty hory a tady jako bych prošel tam a tam, ne. Tam opravdu je možnost ta, že se ztratíte a telefon tam na těch horách nefunguje. Ve směs tam není signál, takže chodí se, jestli jdete aspoň na tu cestu na 2-3 dní, tak mít někoho, koho znát, jako kdo ty hory zná. A jde se, a tak, jak jsme šli na ten lidovec, tak nás bylo 4. Kdyby se jednomu něco stalo, druhý zůstává u něho a dva dají si jdou pro pomoc. Takže jsou různé předepsané pokyny, jak postupovat v případě ohrožení nebo vystavení nějakému riziku ztracení. No, člověk jako věnuje se tomu a je rozumný, tak je lepší dělat to. Protože nemůžete vědět, vy nemůžete vědět, spadne kámen nebo... Sjede nějaká, říká se tomu sil, což je lavina. Voda s blátem. Jo, to je něco jako lavina, akorát, že je to blátiva. Může se stát cokoliv. Je to divočina. Ano, rozumím. Takže ta zvířata, pokud mohou, tak se člověku vyhnou, nejsou primárně útočná, pokud samozřejmě k tomu nemají důvod. Tedy příště, až Světlana Šumberáková spatří v Kazachstánu nějakého toho sněžného muže, tak nám o něm přijde určitě povyprávět. Světlana Šumberáková, původem z Kazachstánu, která necelých 30 let žije v České republice, byla naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Světlano, my vám moc děkujeme za velmi poutavé vyprávění. Třeba pro někoho inspirativní k tomu, aby se vypravil do Kazachstánu, aby procestoval nějaké vytipovaná místa, která jste zmínila. Každopádně my vám moc děkujeme, mějte se krásně a třeba u mikrofonu Svobodného vysílače. Děkuji vám taky, že jsem mohla povyprávět o své země a naslyšenou.
Tento i ostatní pořád si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale můžete zavítat rovněž i na můj YouTubeový kanál youtube.com/c/radiosvstudio.tapinradio. A tady nejenom, že si můžete poslechnout tento pořad, ale rovněž můžete kliknout, a vřele vám to prosím doporučuji, na tlačítko odebírat v pravé horní části obrazovky přímo na tomto kanále, abyste se stali odběrateli tohoto kanálu a nezmeškali jste tak žádnou ze našich premiér, které pro vás chystáme s dalšími zajímavými hosty a pestrou paletou, širokou škálou pořadů na různá témata. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám krásný zbytek dnešního večera a příště se těším opět s vámi. Naslyšenou, hezký večer.